Dobrý večer, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já vás co nejsrdečně vítám na další přednášce kruhu přátel českého jazyka a vítám se zvláštním potěšením našeho dnešního hosta, pana magistra Jakuba Knírku ze Státního oblastního archivu Plzeň. Pan magistr je vedoucí 5. oddělení Státního oblastního archivu. To 5. oddělení sídlí v klášteře u Nepomuka. A pan magistr Mírka je absolventem Husitské teologické fakulty Univerzity Karlovy, už dlouholetým pracovníkem vlastně v tom Státním oblastním archivu a věnuje se dějinám statků, dějinám panství, hospodářským dějinám, šifrované korespondenci v raném novověku, o tom uslyšíme dnešní přednášku, a taky dalším spojeným tématům, jako je zemědělské, lesnické, archivnictví, dějiny pánství klášterů, erbovní listiny a podobně. Pan magistr Mírka dneska vystoupí s přednáškou týkající se šifrované korespondence v české provenience nebo spojené s českou proveniencí v raném novověku s jistými přesahy jednak do středověku, jednak až do 19. století. Jak uslyšíme, tak ta tradice šifrování a zakrývání a kryptologická intence pravopisného záznamu nebo písemného záznamu má velmi dlouhou historii, je doložena už ze starověku a máme ji doloženu samozřejmě z toho českého středověku, raného novověku a pokračuje vlastně jako vědní obor kryptologie až do dnes. Já bych připomenul třeba z toho starověku, pokud je o hebrejské písemnictví, takzvanou gematrii, čili to, že se udávala číselná hodnota jména, nikoli vlastní jméno, ale přímo jenom jeho číselná hodnota, aby se zakrylo právě to vlastní jméno. Nebo z Bible kralické emblémy, které zašifrovávaly, jenom do jisté míry naznačovaly podíl tvůrců, kteří se podíleli na tom tisku. A nebo s Prahou, raně novověkou, spojený Vojničův rukopis, snad nejtajemnější rukopis, který je dneska nerozluštěn, psaný neznámým písmem, neznámým jazykem. Tak to všechno patří k dějinám kryptologie. Teď už předávám slovo povolení. Děkuji panu doktorovi za uvedení. Také vás zdravím, dobrý večer. Na začátek musím říci, že mě upřímně překvapilo, když mě oslovil pan doktor jménem kruhu přátel českého jazyka. On mě oslovil na základě toho, četl můj článek o šifrované korespondenci ve Státním oblastním archivu v Plzni, kde nemáme jediný český šifrovaný dopis. Ale já jsem tam i letmo zmiňoval případy z jiných archivů nebo jiné české provenience, takže zase úplně tak strašně moc mě to nepřekvapilo. Navíc ona historická kryptologie vlastně s lingvistikou dost souvisí. Lidé, kteří se zabývají historickou kryptologií, bývají většinou matematici a kryptologové nebo historici, anebo právě, nevím, jestli ten vědní obor pojmenuju správně, ale ti matematičtí nebo počítačoví lingvisté, kteří sledují různé pravidelnosti nebo zákonitosti matematické mezi různými prvky jazyků nebo řeči. No a v neposlední řadě, to už jsem říkal panu doktorovi, na této fakultě studovali oba moji rodiče, takže se s ní cítím tak trošku přeneseně zpřízněn, takže mě pozvání potěšilo. Nyní už přejdeme k předmětu přednášky. Já jsem ji rozdělil do dvou částí. První bude obecnější, budu se zabývat základními pojmy, základními šifrovými systémy a jejich vývoji v čase. A v druhé části přednášky bych se potom zaměřil na některé ty prameny české provenience anebo nějak s Čechami a českým jazykem související. A můžeme asi přejít k dalšímu slajdu. Takže já začnu tou terminologií, protože to je asi nejdůležitější si na začátku ujasnit správnou terminologii. Tady v té prezentaci jsem vypsal takové
dvě základní práce o české kryptologické terminologii, z kterých já vycházím. Oni se v té terminologii trochu liší například od terminologie archivářů, kteří se šifrovanou korespondencí v minulosti, v našem prostředí možná nejčastěji archiváři to byli, kdo se jí zabýval, protože ti archiváři dost často vycházejí ze starší české nebo kryptologické nebo německé kryptologické literatury, přičemž tohle jsou kryptologové, oba významní kryptologové, oni vycházejí spíš ze současné anglické terminologie. A pak se to liší, já pak uvedu příklad například na pojmech luštění a dešifrování. Jední disciplína, která se zabývá utajováním zpráv, se nazývá kryptologie, utajuje obsah zpráv. Pak máme ještě steganografii, která se někdy považuje za součást kryptologie, někdy spíš jako samostatná věda, a ta ukrývá přímo celé zprávy, nejenom jejich obsah. Takže to máme třeba, že je ta zpráva ukrytá v nějaké duté holi, nebo ty mikrotečky známé, neviditelné inkousty a podobně. Kryptologie se, takové to úplně nejzákladnější dělení, já nebudu zacházet zase do nějakých velkých detailů, ani sám kryptolog nejsem, to musím říci, aby mě pak nějaký kryptolog, protože se to nahrává, neusvědčil z nějakého omylu, tak pokud se někde dopustím chyby, tak je to tím, že skutečně nejsem kryptolog. Nicméně dělí se na kryptografii, což je, ta se zabývá přímo konstruováním těch šifrových systémů a jejich používáním, a kryptoanalýza naopak se zabývá jejich luštěním, řeknuli to zjednodušeně. Nyní vybrané základní pojmy, takže šifrový systém, nebo to je šifrovací kryptografický systém, to je systém, který lze užít ke změně textu zprávy, aby se stala nesrozumitelnou, kromě těch tedy, kteří ten systém znají, jsou do něj zasvěceni. Důležité je rozlišovat mezi pojmy otevřený text a šifrový text. Otevřený text, to je ten nám všem běžně srozumitelný text, který bude následně zašifrován, anebo po dešifrování se může zase z toho šifrového textu stát ten otevřený text. Já pak ukážu příklady, takže nemá cenu se u toho příliš dlouho zastavovat. Klíč, to, co jsem dal do uvozovek, to jsem přebral přímo z literatury, to je informace, která určuje průběh kryptografického algoritmu. Už jsem říkal, já nejsem kryptolog a pro mě to není zase tak úplně srozumitelné, takže já jsem si tu definici zjednodušil. Nevím, jestli by mě kryptologové pochválili, ale z mého pohledu to zjednodušení je prostě nástroj pro šifrování a dešifrování zpráv. Důležité je rozlišovat mezi dešifrováním a luštěním. To se právě stává dost často ve starší literatuře, že dešifrování je používáno i pro luštění, ale dešifrování podle současné terminologie je převod šifrového textu na text otevřený při znalosti klíče. Takže vlastně mně je ta zpráva určená, například mně to přijde, já mám ten klíč a já si to převedu na otevřený text. Dešifroval jsem tu zprávu. Naopak, nemám-li ten klíč, zachytím cizí zprávu, potřebuju dostat a chci vědět, co v ní je, pak musí nastoupit to luštění. Nyní vybraná literatura k historickému vývoji šifrových systémů. Já jsem vlastně si i některé ty knihy tady připravil. Vzpomněl jsem si je vyndat. Omlouvám za zdržení. První kniha, kterou asi musím zmínit, je The Codebreakers od Davida Kahna, která nebyla zatím přeložena do češtiny. A tahle kniha, když vyšla, tak
a do dneška je, se stala bestsellerem a do dneška je jednou ze základních prací. Ono je to napsáno poměrně populárně, ale zároveň velice erudovaně a do dneška z toho historičtí kryptologové z této knihy vycházejí. Já jsem se dokonce, abych ji získal, protože jsem si říkal, že už to není možné, abych ji neměl, zařídil účet na eBay, nechal jsem si ji poslat z Ameriky. To je jediné, co jsem si tam koupil. A pak jsem až zjistil, že jsem podcenil přípravu, protože tohle je nějaký paperback a tam je asi třetina obsahu té původní knihy, takže mám to zatím okreštěné, třeba jednou seženu i tu knihu celou. Každopádně ji si i tak cením. Potom uvádím Simona Singa, kniha kódu a šifer, ta má tu výhodu, že byla přeložena do češtiny. Z české literatury uvedu vlastně Jiřího Janečka, odhalená tajemství šifrovací knihy minulosti. Jiří Janeček je významný český kryptolog a popularizátor kryptologie. Vlastně byl v minulosti, on byl vojenským kryptoanalytikem, takže má bohaté praktické zkušenosti. A samozřejmě musím zmínit Pavla Vondrušku, a to je další kniha, kterou jsem musel mít. Je to sice z edice Oko, takže to vypadá, že je to taková populárně naučná kniha pro mládež, ale je to velmi, velmi cenná kniha, dnes prakticky nesehnatelná. Ani vám nebudu říkat, kolik jsem za ní dal, když jsem si ji koupil k narozeninám. Ale tak knihovny mají a pokud někdo se tím chce zabývat kryptologií, doporučoval bych začít touto knihou a obrátíte se k ní, i když už o tom budete vědět víc. S panem Vondruškou jsem v kontaktu a on mě říkal, že už ne v této edici v Albatrosu, ale že by tato kniha v jiné podobě měla snad vyjít dokonce už tenhle rok nebo počátkem příštího roku. Takže pro zájemce je to jistě dobrá zpráva. A konečně to je především základní literatura pro archiváře, ale i pro ostatní může být užitečná. Jaroslav Kašpár, soubor statí o novověkém písmu. Tato práce je velice cenná tím, že je tam poměrně podrobný přehled starší české a německé nebo rakouské literatury o šifrování a zároveň i popis nějakých těch základních systémů. Akorát teda musím říci, že právě tím, jak Jaroslav Kašpar vycházel z některých těch starších prací, ta terminologie někdy nesedí s tou právě, kterou používají kryptologové. V některých případech, ne že by to bylo nějak se příliš. Tak, rozdělení klasických šifrových systémů, které se nejvíce používaly v minulosti. Jednak je to transpozice, což znamená, že se zamění poloha jednotlivých znaků. Takže tady vidíte, jsem napsal text, je psán zprava doleva, nebo sečte jen každé druhé písmeno a podobně. Šifrovací mřížky. Pan doktor Dittmann, když mi psal, tak říkal, že se těší na ty šifrovací mřížky. Já musím zklamat. Já jsem ještě v té raně novověké korespondenci nikde neviděl šifru. A to neříkám, že tam nejsou, ale mně se to ještě nepoštěstilo, kde by byla právě použita třeba šifrovací mřížka. A ani s tou transpozicí se příliš nesetkávám, takže já o ní příliš mluvit nebudu. To, s čím se setkáváme nejčastěji, je právě substituce, záměna, tedy že znaky otevřeného textu, já to pak ukážu na konkrétních případech, jsou nahrazeny znaky šifrové abecedy. A poté kódová kniha, to je jakýsi slovník, kde je velké množství slov, které mají přiřazeny nějaké kódy, které je nahrazují a zase to může číst jenom ten, kdo ten slovník má k dispozici. Tak, tady bych chtěl ukázat rozdíl mezi jednoduchou a homofonní substitucí. Jednoduchá substituce spočívá v tom, že každý znak otevřené abecedy nahradíme nějakým znakem
šifrové abecedy. Tady je sice v obou případech latinka, ale znakem otevřené abecedy je A, šifrové abecedy V. Tady jsem si připravil nějaký příklad a převedení, můžete se, když se podíváte, tak sejdeme se v sedm v lese, tak S je L, takže to začíná L, E je T, pokračuje to T a tak dále. Jednoduchá substituce není příliš bezpečný systém, dá se poměrně lehce luštit pomocí frekvenční analýzy, o které ještě budu mluvit. Proto se později vyvinula tak homofonní substituce, kde některé, obzvláště ty nejčastěji používaná písmena, samohlásky typicky, se nahradí více znaky šifrové abecedy, aby se nám ta frekvence těch znaků jaksi vyhladila. Když nám vznikne nějaký ten graf té četnosti těch znaků. Takže vidíte, tady už je to trošku složitější ten zápis a já bych třeba ještě, abych mohl udělat tu zprávu ještě hůře luštitelnou, tak zaprvé vypustím mezery mezi slovama. To je velká chyba, to hrozně ulehčuje práci luštitelům, pokud jsou mezi slovy mezery. A ještě tam přidám takzvané klamače. Vidíte, že já jsem tady v té homofonní substituci obsadil tady ta čísla, ale neobsadil jsem 1, 4, 6, takže můžu si říct, 1, 4 a 6 jsou klamače, což jsou znaky šifrového textu, které nemají žádný ekvivalent v otevřeném textu. Je to nic prostě. Ale toho luštitele to zmate. Nyní k té frekvenční analýze. Tady jsem si vypůjčil údaje právě od Jiřího Janečka. Tady vidíte vlastně, jaká je četnost písmen v české abecedě, nebo v českých textech, pardon, v českých textech. Tady další informace, že samohlásky tvoří 41,8% textu, pak kryptologové nebo kryptoanalytikové zkoumají i bigramy, trigramy, tedy sousedící hlásky a jejich četnost, což jim také může velice pomoct. Tady je třeba, to tam Jiří Janeček uvádí, takovou zajímavost, která ale pro luštění může být velice důležitá, že písmeno tvoří P není příliš časté v českém textu, ale bigramy pr a po jsou velmi časté, takže pokud se někde během té frekvenční analýzy objeví znak s takovýmito vlastnostmi, tak zase ti kryptoanalytikové mohou s vysokou mírou pravděpodobnosti uvažovat, že by to mohlo být to písmeno P. Tady uvádím už příklad historického klíče pro jednoduchou substituci. Ještě v krátkosti zmíním polyalfabetickou substituci, to už je vyspělejší systém, který se ale v tom raném novověku používal. Setkal už jsem se s ním i v archivních pramenech, ale rozhodně ne tolik jako třeba ta homofonní substituce, protože on je sice mnohem bezpečnější, ale na druhou stranu se s ním trošku hůř pracuje. Hůř si to zapamatujete, kdybyste se chtěli třeba ten klíč naučit z paměti. Je to trošku složitější to zašifrovat, dešifrovat. Těch polyalfabetických substitucí je celá řada těch systémů šifrových. Já jsem si připravil takový jednoduchý příklad. Tady máte otevřený text a 6 abeced šifrového textu. A vy si můžete říct, že například každé první písmeno v textu bude podle té první šifrové abecedy, druhé písmeno podle druhé šifrové abecedy a tak dále. A sedmé zase podle první šifrové abecedy, osmé podle druhé a tak dále. Takže zase tady, když máme to, sejdeme se v sedm v lese, takže první písmeno jsem říkal, že budeme dělat podle první abecedy, S, T. Druhé písmeno podle druhé abecedy, takže musíme sem G. Třetí písmeno podle třetí, takže M. Tady vidíte, že je to TGM. Thank you.
To mi tak vyšlo náhodou, to jsem si nepřipravoval. Samozřejmě ono to může, to může být, oni se můžou dohodnout jinak, oni těch abeced můžou mít více a můžou si říct, že třeba první písmeno bude podle třetí, druhé podle první a tak dále a vlastně už nám vzniká něco jako klíč. Nebo vzniká nám klíč, ne něco jako, ale opravdu klíč. Tadle, co jsem se setkal s tím v archivních pramenech, tak nebo i v literatuře, tak právě třeba pro tu polyalfabetickou substituci byly používány takové, nevím, jestli to nazývám správně, šifrovací kotouče, kdy jste měli vlastně dva kruhy, jeden vnější a jeden vnitřní. Na obou stranách byly písmena a teď vy jste prostě s nima otáčeli o tu určitý, podle toho, jak jste měli dohodnutý ten klíč, o těch určitý počet pozic a srovnali jste si vlastně to písmeno otevřeného textu s tím písmenem šifrového textu. Tak a úplně nejčastější je právě v raném novověku, s tím se setkávám, jsou takzvané nomenklátory, případně kódové knihy, ale opravdu nejčastější šifrový systém jsou nomenklátory. Nomenklátory mohou být velmi jednoduché až a nebo naopak velice složité. Takové ty složitější obsahují tabulku pro jednoduchou nebo homofonní substituci, většinou pro homofonní, když už jsou složitější. Potom dost často část, kde jsou také šifrové znaky pro dvojhlásky nebo jiné bigramy nebo trigramy a další. Klamače, to je u těch složitějších celkem skoro povinná část. A kódy, nebo též kódovou knihu. Kódové knihy jsou, jak už jsem říkal, mluvil o těch kódech, to jsou vlastně knihy s celými slovy, pro něž máme nějaké šifrové abecedy. Zase bude lepší si to ukázat přímo na konkrétním příkladu. Takže tady máme ukázku jednoduchého nomenklátoru. Známe i jednodušší, tady vidíte, že už je homofonní substituce, že už tu máme dvě řádky vlastně. Takový typický nomenklátor v našem prostředí, s kterým se setkávám, třeba v 16. století nebo ještě do Bílé hory, je tady nahoře jednoduchá substituce a pak pár kódů, jako je tady. Takže tenhle je ještě okrapánek složitější. A tady už máte mnohem složitější nomenklátor. Tady máme celkem, vlastně je to skoro jednoduchá substituce se zesílením u samohlásek, ale ono se to tady dá vysvětlit také tím, že je tady velké množství těch bigramů. Takže, a opravdu velké, jo, to jsou všechny možné kombinace, neříkám úplně všechny, ale velké množství kombinací. Takže oni vlastně neměli úplně tolik potřebu tady tu horní tabulku tolik používat, protože si pro velkou část textu vystačili tady s těmi bigramy. Tady vpravo pak vidíte nulé. Tam. No, nulé, takže to jsou od čísla 71 do 80, to jsou ty klamače a tady vidíte ty kódy. No a ještě ukázka kódové knihy. Tohle je kódová kniha kombinovaná vlastně s nomenklátorem. Na první straně opět máme nějakou tabulku pro homofonní substituci, která tady není vidět, klamače a tak dále, ale pak je to takový sešitek, kde máme kolem tisíce slov. Vidíte, že jsou takhle seřazeny jednak abecedně, jednak podle čísel. Teď se pustím, a opravdu, to jsem tam i musel zdůraznit, do velmi stručného nástinu vývoje šifrových systémů ve středověké a raně novověké Evropě. Protože za prvé je to popsáno v té literatuře, kterou už jsem na začátku té prezentace ukazoval a bylo by to opravdu nadlouho.
Takže první zmínky o šifrování pochází už ze starověku, to je ta známá Cezarova a Augustova šifra, například, o kterých nás spravuje Suetonius. Cezar, je to poměrně jednoduchý systém, ale v té době možná nebyl příliš známý, takže byl funkční. Vlastně každé písmeno otevřeného textu nahrazoval písmenem o tři pozice dále, takže A nahradil D, B nahradil E, C nahradil F a tak dále. Augustus, ten si to ještě zjednodušil, ten šel jenom o jednu pozici, takže A, B, B, C a tak dále. Takovými průkopníky šifrování pomocí substituce a zároveň už i frekvenční analýzy byly jako v mnoha jiných oborech arabové. A v Evropě samozřejmě, jako opět v mnoha jiných oborech, se ty první vyvinutější systémy objevují v Itálii, dále se pak šíří Středomořím a Alpy překračují, řekněme, v 16. století, i když jsou i starší zprávy, myslím, ale třeba typicky šifrové systémy, s kterými se setkávám já tady ve středoevropském prostoru až skoro do Bílé hory, tak většinou se tvoří jednoduchá substituce a pár kódů. To v té Itálii, zvlášť třeba v té papežské kanceláři, byly mnohem dále. Doporučuji tady to díl, koho by to zajímalo, Alois Meister, Die Geheimschrift im Dienste der Päpstlichen Kurie. Tam je asi zatím i největší, dá se to najít na internetu, a asi největší seznam nebo edice nomenklátorů, která byla publikována. Pro zájemce to může být velice poučné. No a takový, a potom samozřejmě velký rozvoj kryptologie i tady v tom našem prostoru přišel v 30. válce, pochopitelně, protože to byla potřeba šifrování zřejmá. No a teď jenom takový postřeh, že vlastně, není to jenom můj postřeh, to je v literatuře všeobecně známé, že čím dál více se v té šifrové abecedě přecházelo od různých těch, ať už písmen nebo astrologických a znaků a podobně, k číslicím, s kterými se tak nějak nejlépe pracuje. Šifry v českých archivech, už se dostáváme konečně k těm Čechám. Já ještě řeknu takovou obecnou charakteristiku. V zahraničních archivech, zvláště v těch velkých státech, významných, které už od středověku byly významnými státy, dost často bývají především v centrálních archivech, protože panovníci pomocí nich korespondovali, jejich diplomaté a tak dále. Čechy v době Habsburků nebyly až teda na výjimky mocenským centrem, které by vyvíjelo třeba samostatnou zahraniční politiku, samostatnou vojenskou politiku. Proto se u nás tolik těch šifer nevyskytuje a když už, tak většinou zase, když si Čech psal s Čechem, ta čeština nebyla ani v té době příliš mezinárodní jazyk, takže když si psal Čech s Němcem, tak se většinou užilo němčiny. Takže nemáme jich tolik, těch českých šifer, ale máme je. A o těch budu mluvit ještě dále a teď budu mluvit spíše teda o těch fondech, které se nám ty šifry vyskytují a u nás právě, a samozřejmě bude to i v jiných zemích, nejenom v Čechách, třeba na Slovensku, se vyskytují šifry především v rodinných archivech šlechty. A tak já jsem se k ním i dostal, protože to naše páté oddělení vlastně spravuje rodinné archivy šlechty a jejich velkostatků, fondy jejich velkostatků. A tady jsem udělal, já jsem si to tenkrát vytipoval podle velice důležité edice Documenta Bohemica Belli Tricennale Illustrantia profesora Polišenského a kolektivu autorů. A vlastně vidíte tady, v Národním archivu máme Valštejniána Jičín,
v Hradci Králové, nyní už, do minulého roku to byl ještě státní vlastně v Zámrsku, ale je rodinný archiv Piccolominiu a ten je teda přímo v tom Zámrsku a tam, ten je opravdu prošpikován těmi šifrovanými dopisy a myslím, že to nikdo jako ještě systematicky nespracoval. Ono je spousta těch dopisů v té edici, ale jak, s těmi šiframi se nikdo příliš přímo těmi šiframi samotnými o sobě se příliš nezabýval. Pak tady máme státní oblastní archiv Litoměřicích, pobočka Děčín. Tady je Ota Chmelík, vedoucí této pobočky. Já jsem rád, že přišel. Tak je tam důležitá historická sbírka rodinný archiv Klamgalasů. Friedland, který zpracovala absolventka katedry archivnictví a pomocných věd historických zdejší katedry Barbora Šimsová. Vyšlo to ve sborníku archivních prací. Je to přímo katalog těch spisů, ne edice, ale katalog. A je to velice dobrá práce, takže to tady také doporučuji. Třeba ně máme rodinný archiv Bukvojů a sbírky Cizí rody a historika, o těch se ještě zmíním. U nás v Plzni je to více fondů, ale ty nejdůležitější jsou rodinný archiv Trautmannsdorfů a rodinný archiv Windischgrätzů, protože z těchto rodů pocházeli velice významní císařští diplomaté. Máme Windischgrätze většinou spojeného s tím maršálem Windischgrätzem, který byl válečník v 19. století, ale v 18. 17. století byli členové rodu Windischgrätzů především významní diplomaté. No a pak ještě v Archivu Národního muzea máme sbírku D, k tomu se také ještě dostanu. Tak. Zároveň je mnoho šifér v různých zahraničních institucích se stavem v Čechách. Já jich znám jenom zlomek a řeknu to tady spíše v obecné rovině. Buď jsou to šifry české provenience, které se nějakým způsobem dostaly do zahraničí, to bude například ta kryptologická příručka Rafaela Sobiehorda Mnišovského ze Sebuzína, kterou odvezli Švédové za 30. války. Pak to může být korespondence českých stran nebo Čechů nebo v Čechách sídlících osob s cizinci, nejčastěji s panovníky nebo vojevůdci, diplomaty, která je logicky uložena v archivech těch příjemců té korespondence, to je samozřejmě v pořádku. No a objevují se i třeba písemné pozůstalosti nebo korespondence Čechů uložené v zahraničí. Teď mě možná znáte historika Petra Maťu, tak ten mi teď říkal, že se na něj obrátila jedna profesorka z Nizozemí, já se omlouvám, bohužel jsem zapomněl teď její jméno, právě s korespondencí šifrovanou jednoho z českých exulantů a že to i předtím snad dávala nějakým bezpečnostním službám v Nizozemí k rozluštění, ono se jim to nepodařilo. Protože to bylo za prvé česky, to by možná ještě nebyl takový problém, ale víte, že ta stará čeština tam má různé ty spřešky a takhle, takže oni i kdyby si dokázali najít ty zákonitosti současné češtiny, tak pořád to pro ně bude komplikovanější. Tak ten Petr Maťa to vyluštil, získal k tomu klíč. Byla to teda jednoduchá substituce, což nejsou šifry úplně jako těžce luštitelné. Na druhou stranu právě, když jsou různá takováto specifika, ty spřešky a jazyk, který neznáte, který Petr Maťa samozřejmě zná, tak pro něj to bylo jednodušší, ale stejně je to od něj výborný počin a určitě to bude časem publikováno. Jinak v poslední době vzniká taková celoevropská iniciativa k shromažďování informací o pramenech kryptologické povahy. Především musím vyzdvihnout tady tu Decode database, kterou vlastně jakoby hlavní postavou je Beata Medješi z univerzity v Uppsale. Ta se právě také zabývá tou matematickou lingvistikou.
a je takovým největším tahounem, ale je to velký tým lidí ve skutečnosti. Tak tohle je přístupné běžným uživatelům. Už jsou tam tisíce pramenů kryptografické povahy z celé Evropy, ale pořád je to pouhý malý zlomek skutečného toho bohatství. A teda nevýhoda je s ohledem na to, že nemají ke všemu reprodukční práva, že nelze většinou vidět ty digitalizáty, které tam sice jsou nahrané, ale pro běžného uživatele nejsou přístupné. Pak ještě HC Portál, to je slovenský projekt Eugena Antala a jeho spolupracovníků. Tam je těch šifer mnohem méně, ale zase jsou hezky vidět a nejsou tam jenom raně novověké, tam jsou i moderní šifry. A ono to zároveň má tyhle stránky i takovou jako vzdělávací povahu. Budete-li mít chuť, podívejte se tam, asi nejlepší. Tak teďko nějaké poznatky, které jsem získal při studiu pramenů, anebo nejenom já, studují se na tom i další historičtí kryptologové. O tom už jsem mluvil, že pouze malá část dochované šifrované korespondence, a to i v našich archivech, je psána skutečně česky. Potom, to pro mě bylo docela překvapení, většina té korespondence, s kterou jsem se setkal, například v našem archivu, kde jsem dělal ten průzkum nejdetailněji, je vlastně už buď přepsaná těmi příjemci, takže dešifrovaná, anebo je přepsaný aspoň kousek té korespondence. A my, když máme šifrový text a kousek otevřeného textu, tak už se nám poměrně lehce podaří potom rekonstruovat celý ten klíč a jsme schopni to dešifrovat. Takže těch dopisů, které vlastně čekají na to rozluštění, není zase tak velké množství. A samozřejmě ty jsou pak vyhledávány ať amatérskými nebo profesionální kryptology, kteří si na nich rádi vyzkouší své schopnosti. Co pro mě bylo také jako pro začátečníka v tomto oboru překvapivé, že když se mi konečně něco podařilo dešifrovat nebo výjimečně i vyluštit, tak ono kolikrát člověk čekal, že tam bude nějaké obrovské tajemství, jo? Že teď teda to všechno obrátí, co jsme si mysleli, a přinese to velké poznatky a hned bych to měl publikovat někde a takhle. A ono to tak mnohdy není. Ono je to mnohdy, nám to přijde až všední ty zprávy, ale v tu chvíli pro toho daného člověka mělo velký význam, aby to nemohl přečíst si nějaký jiný člověk. A samozřejmě má to význam dešifrovat, protože i tyhle zprávy, i když nejsou nějak převratné, tak jsou důležité pro ten celkový kontext, nemůžeme je pominout. A samozřejmě jsou i takové zprávy, které opravdu převratné jsou. Já bych nerad, abyste teďko nabili dojmu, že to je nuda. Jo, to ne. Jenom chci jakoby krotit přehnaná očekávání. Takhle, to je spíš mým cílem. Jinak zajímavé to určitě je. Jinak ta moje přednáška možná, nevím, možná v určitým směru nenaplní vaše očekávání, protože já vlastně se zabývám především těmi šifrovými systémy. Nikoli obsahem těch dopisů. Rád bych, ale prostě nestíhám to. Nestíhám to přepisovat, číst, studovat. Takže jenom o zlomku těch ukázek, co budu říkat, jako vím něco víc, třeba i o jejich obsahu a o nějakých souvislostech, které vznikaly. Bohužel rád bych i třeba někdy do budoucna se tím zabýval víc, ale nestíhám to. Nicméně o některých z nich přece jenom něco zajímavého se říci pokusím. Tak. První ukázka, ta je středověká a musím poděkovat panu doktoru Dittmannovi, který mě na to upozornil, já jsem o tom nevěděl. Není to typické šifrování, je to vlastně kryptologická funkce češtiny v zápisnicích Alberta Beheima, což byl papežský legát a pasovský děkan, který stál v opozici proti císařovi Fridrichovi II. A ten vlastně ve svých denících si části, opravdu to je jenom několik málo z těch dlouhých deníků, několik málo pasáží, které
napsal v českém jazyce. No, většinou to bylo zprávy o nějakém jeho majetku a podobně, kde co má u koho uložené, jako vidíte i tady v tom příkladu. Ty deníky jsou dostupné i na internetu, jsou digitalizované, tady máte odkaz a vlastně odkaz je, tohle téma je zpracované dokonce i na Wikipedii, čímž nechci říct, že Wikipedie by měla být nějakým primárním zdrojem nebo hlavním zdrojem, ale tam je důležité, že z té Wikipedie máte odkazy i na další literaturu a já vlastně tohle téma nejsem na něj odborník a jenom ho vlastně tady nadnáším a rychle opouštím. Další středověký pramen jsou šifrované pasáže v listech mistra Jana Husa. Opět jde jenom o pár slov v těch jeho dopisech. Jo, nejsou to žádné delší pasáže. Vlastně na to, že některé části těch dopisů jsou šifrované, upozornil již Václav Novotný, ale teprve Bohumil Ryba ten systém přesně identifikoval a vysvětlil v tom článku, který zde cituji. Ta jeho práce byla, jak uvidíte, on ten systém je vlastně nakonec celkem jednoduchý, ale ta jeho práce nebyla jednoduchá, toho Bohumila Ryby, což jak je vidět i z toho článku, protože on neměl k dispozici originály, ale opisy. A o tom už jsem se mohl i z vlastní praxe přesvědčit, že pokud jsou nějaké ty šifry opsané, tak se v nich dost často vyskytují chyby a dokonce i když člověk třeba má klíč, tak mu dá zabrat, přijít na to, přijít na ten otevřený text. A to už je ten Husem užívaný šifrový systém. Ten spočíval v tom, že on všechny souhlásky nechával stejné v otevřeném i v šifrovém textu, ale šifroval pouze samohlásky. Takže vidíte, že z A udělal B, z E, F, z I, K, z O, P, z U, X a z Y, Z. Mohlo by vás zarazit to U, X, máme přece za U ještě V a dvojité V, ale v té době po vzoru latiny se pro V a U používal jeden znak a dvojité V potřebovali ho, to bylo většinou právě ve jménech, protože psal latinsky, i když teda i česky, ale tak používal jako dvakrát to V nebo U. No a tady vidíte, že ač je to poměrně jednoduchý systém, tak když toho někoho přímo nenapadne, tak to není úplně tak špatně zašifrované. Když ho neznáte. Nicméně nutno říct, že Bohumil Ryba podal i spoustu dalších příkladů užívání tohoto systému. Nebyl to nějaký Husův unikát v těch vzdělanějších kruzích středověkých byl zřejmě tento šifrový systém, aspoň mezi některými osobami známý. Nyní už se přesuneme konečně do raného novověku, který má být hlavním tématem této přednášky. Možná podívám, kolik je hodin. Tak to už je hodně, takže já teď pojedu asi trochu rychleji. Přesuneme se do Třeboňského archivu a vlastně nejstarší uceleně šifrovaný dopis, který já znám, to neznamená, že neexistuje nějaký jiný, ale který mě je známý, pochází ze šifrované korespondence Petra Voka z Rožmberka. A ten úplně nejstarší je z roku 1565. Já ho tady mám nafocený. Vidíte, že ti potom pozdější archiváři třeboňští tam už i vepsali ten otevřený text nad to. Já jsem teda z téhož kartonu je tam i klíč k této šifrované korespondenci, opět přepsaný pravděpodobně některými pozdějšími archiváři, mladšími archiváři, ne, není to soudobí.
Klíč. A já jsem to v rychlosti, opravdu v rychlosti, takže nezaručuju, že je to úplně dokonale přesné, provedl jakousi transliteraci tohoto dopisu, abyste viděli, co bylo jeho obsahem. Vlastně Petr Vox děloval Václavu Holickému ze Šternberka, že má jeho bratrovi předat ty kobily, které dal Petrovi Vokovi, že on přijede do Prahy, Petr Vox sám brzo, a že by se rád s Václavem Holickým ze Šternberka vydal na Líšno. Šifrovanou korespondenci máme dochovanou i mezi dopisy staršího bratra Petra Voka, Viléma. A to především z doby, kdy on v 70. letech, tady jsem nenapsal 16. století, po vymření Jagiellonců po meči usiloval spolu s mnoha jinými kandidáty o polský trůn. Nebyl asi hlavní favorit, ale jeho šance nebyly úplně malé. A právě při této příležitosti užíval také šifrovanou korespondenci a jeho spolupracovníci, která většinou byla tedy v latině. Tady opět ukázka. A tady klíč, který publikoval Fedor Veržovský už v 19. století. Práci, která je uvedena tady v citaci. Tento klíč nebo nomenklátor je použitelný právě i pro to, co jsem ukazoval. Teď mi to tady, pardon, co jsem ukazoval předtím ten dopis. Další šifrovanou korespondenci v češtině máme v archivu Národního muzea Kamídál Václav Hanka, který ji podle toho spisu, který publikoval, což je přímo edice těch pramenů, on to všechno přepsal, ty dopisy, tak tenkrát to bylo dokonce v jeho vlastnictví, jak on tam píše. Ale pak to předal samozřejmě muzeu a je to tam, ta korespondence je tam k dispozici dodnes. Já jsem tam zrovna nedávno si to byl nafotit. Děkuji také kolegům z Archivu Národního muzea, že mi to umožnili v této příležitosti. Zajímavé je, že jeden z těch dopisů se nepodařilo Václavu Jankovi. Ono takhle, většina co dešifroval, protože se to dalo, ten klíč měl třeba k dispozici nebo se dal rekonstruovat, ale ten jeden k němu nebyl klíč, nešel mu vyluštit, takže ho tam jenom, myslím, že s nějakou reprodukci nebo přepsal, teď se nejsem jistý, dál a ještě v tom 50. letech to vyluštil Antonín V. Malo. Opět šlo o jednoduchou substituci. A právě když jsem byl v tom Archivu Národního muzea, tak jsem si tady nafotil dva klíče nebo dva nomenklátory. Velmi jednoduché, jak jsem říkal, v tom 16. století v našem prostoru celkem a v počátku 17. celkem běžné. Máme tu jednoduchou substituci a pár kódů. Ty klíče jsou totožné, jeden je v češtině, tady máte císař, tady je Kaiser, druhý je v němčině. Je otázkou, jestli to skutečně fungovalo jako dva klíče, jeden pro šifrovanou korespondenci v češtině, druhý pro šifrovanou korespondenci v němčině, protože může to být také jenom překlad toho klíče, protože některé z těch pramenů tam jsou původně německé, ale dobově přeložené, ještě v té době přeložené do češtiny. Tady opět jedna ukázka z archivu Národního muzea a tady i vidíte právě tu edici Václava Hanky, jsem si vypůjčil z té jeho publikace. To už je dešifrovaný, tento text. Nyní se dostáváme k tomu, co už jsem předesílal, tedy kryptologickou příručku Rafaela Soběhrda, Mnišovského ze Sebuzína a Herštejna.
který byl mimo jiné vychovatelem pozdějšího císaře Ferdinanda III., který ho naučil velmi dobře česky. Byla tady už i zmínka o Vojničově rukopisu, který já jsem z této přednášky až na tuto malou zmínku zcela vypustil. Za prvé se na něj necítím být odborníkem, za druhé ten by si možná zasloužil sérii samostatných přednášek a ani vlastně nejde o šifry toho typu, o kterých já tady dneska mluvím. No, nejspíše nejde, protože kdyby šlo, tak vzhledem k tomu úsilí, co je napínáno po celém světě k jeho vyluštění, tak už by asi dávno byl vyluštěn. Tato příručka kryptologická byla odvezena do Švédska, je uložena v Uppsale, tam už ji našel Josef Dobrovský, ten ji považoval ještě za gramatickou příručku, vlastně česko-latinskou, jak uvidíte později. A teprve Karin Davidsonová určila, že to je spíše kryptologická nebo kryptografická příručka. Tady opět nějaká literatura k tomu. Tady jsem vybral ukázku právě, protože já k tomu nemám reprodukční práva, takže jsem si pomohl tím, že jsem to vyřízl z článku Pavla Ondrušky v CryptoWorldu. CryptoWorld je internetový časopis, který už tedy nevychází, ale stále je na internetu dostupný, takže to tam můžete kdykoliv dohledat. A tady je ukázka jedné stránky, tady je dokonce i přepsaná. A ono vlastně, že se jedná o nějakou kryptologickou příručku, už napovídá ten název. Constructio Silvestruae Tritemiana, protože Tritemius byl člověk, vědec, který konstruoval šifrové systémy a jedna z nich, podle Pavla Ondrušky to bude i tento případ, byl Ave Maria a podle této šifry je to pravděpodobně udělané. Ono to funguje tak, že buď píšete latinský text nebo český text a vlastně jdete stránku po stránce a vždycky si vyberete, které slovo použijete. Podle toho, které písmeno potřebujete. Takže třeba na první stránce, já si to nepamatuju z hlavy, ale myslím si, budete mít pro písmeno A pán, pro písmeno B stvořitel, pro písmeno C Bůh a tak dále. Na druhé zase pro A budete mít třeba prozřetelný, nejsvětější a podobně. A teď vy budete psát pán, prozřetelný a tak dále. A budete si vybírat vždycky to slovo, které patří k tomu písmenu a ten, kdo to bude číst a bude vědět, že je to podle toho udělané, tak si vlastně bude jako listovat v té příručce a bude si jenom přiřazovat ty písmena a tu zprávu najde. Nevím, jestli to bylo někdy jako vážně použito, tato ta příručka. Nemám o tom žádný doklad, což neznamená, že nebyl. Nyní šifrovaná korespondence Albrechta z Valdštejna. Vzhledem k tomu, že už máme docela málo času, tak ji asi vezmu velmi rychle. Řeknu jenom možná to, co je na ní trochu pozoruhodné. Zabýval se jí doktor František Roubík, že on mezi těmi zhruba 25 tisícema dopisů našel jenom 65 šifrovaných a jenom z let 1625 až 1626. Vzhledem k tomu, jak významný vojevůdce Albrecht z Valdštejna byl, je poměrně překvapivé, že by těch dopisů bylo jen málo a dokonce jenom z těchto dvou let. Takže doktor Roubík se domnívá, že se ty zbývající museli nějak nejspíše ztratit. Je to podle mě i poměrně pravděpodobná domněnka. Tady zase ukázka. Poděkoval jsem kolegyním a kolegům z Archivu Národního muzea, zrovna tak musím poděkovat kolegyním z Národního archivu, které mi vyšly velice vstříc, paní doktorka Pazderová, paní doktorka Klímová, Archivu Národního muzea, paní doktorka Volčová. Tak ještě se bych se rád zastavil u zachycených dopisů Karla Rabenhaupta ze Suché, protože o tom vím trošku víc než o většině těch šifer předchozích.
To je vlastně o kopie dvou dopisů, jednoho šifrovaného a jednoho nešifrovaného, které byly zachyceny v červenci roku 1646 u Arnsbergu a byly předány generálovi Alexandrovi de Bournonville. Ten si s nimi nevěděl rady, nebo s tím šifrovaným nedokázal rozluštit, takže ho opsal a zaslal ho Maximiliánovi Trautmannsdorfu, vysokému císařskému diplomaty, který vlastně za císaře podepsal Vestfálský mír, který byl v té době na jednání v Minstru. Poslal mu ten opis, jestli by se tam nemohl pozeptat, zda by k tomu někdo neměl klíč. Pravděpodobně asi ho nenašel ten klíč, protože doteďka ten dopis byl nedešifrovaný ani nevyluštěný. Takže, jak jsem říkal, že takové právě dopisy jsou vítané u kryptologů, tak hned jsme udělali právě v CryptoWorldu soutěž, jestli to někdo vyluští, bo nikomu se to nepodařilo, ač tam byli lidé v té soutěži, se účastnili, kteří velice dobře ovládají výpočetní techniku a umí s ní luštit šifry. Nepodařilo se to nikomu. Dokonce to pak převzal velice známý popularizátor kryptologie, německý Klaus Schmidt, dal to na svůj blog, ani tam, na tom jeho blogu se to nikomu nepodařilo vyluštit, ale byl tam jeden z těch uživatelů nebo čtenářů, který upozornil na to, že v Hesenském archivu v Darmstadtu, státním archivu, je složka nějakých kryptologických materiálů a že by třeba tam něco k tomu mohlo být, protože ten Karel Rabenhaupt ze Suché byl ve službách hesensko-kaselských Landgraba. A skutečně tedy Eugen Antal, což byl jeden z těch luštitelů, kterému se to nepodařilo vyluštit, ale společně s Pavlem Zajacem došli nejdál, nebo dokázali nejvíc popsat, jak by to asi mohlo být, ale nepodařilo se jim to tenkrát vyluštit, tak ten tam skutečně napsal, nechal si to nafotit a ten klíč, respektive poměrně komplikovaný nomenklátor, tam skutečně byl a pak to bylo možné dešifrovat. Na tom dešifrování jsem se také podílel, protože přestože měli kolegové klíč a měli šifrovaný dopis, tak pořád to nebylo úplně triviální. Některá slova jim tam jako se objevovala, ale pořád to nedávalo nějak dohromady smysl. A to je právě to, o čem jsem mluvil. To šlo o opis dopisu. Takže oni ty znaky, prostě když nevěděli, že to, oni neví přesně, co tam je v tom šifrovaném znaku, písmeno vědí, to si dokážou domyslet, tak je někdy občas trošku spotvořili, podobně, takže ještě i tak jsme museli si hodně domýšlet, ale myslím, že se to dalo nakonec dohromady docela dobře. Tady je ukázka toho dopisu, který byl předmětem té soutěže. Chvíli vám dám čas na prohlédnutí. Tady je ten klíč z toho archivu. Já jsem říkal v Darmstadtu, že jo? V Marburgu, myslím, je správná, mělo být správně, já se ještě podívám. Marburgu, ano, takže omlouvám se. Darmstadtu je také archiv, ale tohle z toho pochází z Marburgu. Já ještě něco málo řeknu k tomu Karlu Rabenhauptovi ze Suché, protože to je velice zajímavá osobnost a u nás si myslím, že i hodně neznámá. Karel Rabenhaupt ze Suché byl český exulant a nejdříve studoval stavitelství na univerzitě v Leidenu, poté sloužil v Nizozemí v armádě a později vstoupil do služeb hesensko-kaselských Landgrabát, kde se postupně vypracoval do velice vysoké pozice, v podstatě byl asi druhým nejvyšším vojevůdcem. Respektive v tom citovaném článku, tam o tom máme ještě víc, ale já chci mluvit o tom, o té jeho nejhvězdnější chvíli nebo hodině.
On v roce 1668 se uchýlil na své statky v Nizozemí a v roce 1672, když už byl vlastně v důchodu, by se dalo říci, tak Nizozemí bylo přepadeno Francií a vypadalo to, že ta Francie ho velmi rychle ovládne. On tehdy opravdu sehrál velice významnou roli tím, že se mu podařilo, on se chopil velení a podařilo se mu ubránit Groningen, převzít předtím dobytou pevnost Francouzi Quevedendu, velice důležitou, nevím, jestli to vyslovuji úplně správně, a stal se jejím velitelem vojenským a je mu připisováno, že právě on měl rozhodující úlohu na to, že to Nizozemí se dokázalo potom velmi dlouho bránit a že to pro ně neskončilo katastrofou. Nevím, jestli to můžu říct na tomto fóru, ale údajně je teda v Nizozemí ještě jako mnohem významnější pro Nizozemce než Jan Amos Komenský. Jmenují se tam po něm ulice, zvláště tam na tom severu Nizozemí a podobně. A není to teda z mé hlavy tady, jak cituji tu práci, Engelbrechta Wilkena, tak tento tam přímo píše. V té pozvánce jsem ještě trošku nepředloženě lákal na přesah do 19. století, tak doufám, že někdo nepřišel jenom kvůli tomu, protože to už vemu opravdu jenom velmi rychle. Já vlastně ve skutečnosti moc hmatatelných dokladů užívání kryptologie v 19. století neznám. Jednak teda je to vyluštění toho jednoho z dopisů, o kterém jsem mluvil tím Antonínem Malochem, a pak samozřejmě to nejznámější jsou ty šifrované deníky Karla Hynka Máchy, které už se podařilo vyluštit. A doporučil bych opět Cryptoworldu článek Pavla Vondrušky, kde je jednak shrnutá ta starší literatura, jednak je z hlediska špičkového kryptologa velice dobře analyzuje. Ta šifra ve skutečnosti nebyla příliš složitá, jednalo se o jednoduchou substituci. Ta největší komplikace v ní byla asi to, takový chyták, že Karel Hynek Mácha psal jednu řádku zleva doprava a následující řádku zprava doleva, takže mu vznikal takový had. No a to je všechno. Děkujeme za skvělou a kultovou přednášku. My máme ještě pár minut určitě na diskusi, tak prosím, neostýchejte se ptát odborníka na hraně novověké šifry, dopisy, korespondenci a podobné problémy. Právě, že moc ne. Já jsem například kdysi ne vyluštil, ale dešifroval, protože tam bylo pár právě vepsaných těch znaků toho otevřeného textu, takže se ten klíč podařilo rekonstruovat. Korespondenci Maximiliana Strautmansdorfu s vicekancléřem Kurtem von Zemptenau. A on tam, to mě přišlo tenkrát docela hodně zajímavé, on tam psal o jednom generálu, jehož jméno už se mi podařilo zapomenout, že on vlastně přešel k protestantské straně a byl někde ve Švédsku, tam se k němu nechovalo i příliš dobře. A on se chtěl vrátit zpátky na tu katolickou stranu a on to tam právě v těch šifrovaných pasážích popisoval. A bylo tam také, že ho ujišťoval, že nemá vůbec nic společného s Frýdlantskou zradou, což mi myslelo Valštejnova zrada domněla.
Nicméně ani to asi není nic převratného, protože je známo, že on pak jako na tu katolickou stranu opravdu přešel. No. Já totiž v tomhle mám handicap, že jsem se málo dostal k tomu zabývat se opravdu tím obsahem. Mě vždycky zatím zajímaly především ty šifry samotné. A i třeba ten Rabenhaus, kterým jsem se zabýval nejvíc, tak tam, ano, bylo to důležité v danou chvíli. Tam bylo něco o přesunech vojsk, o tom, jaké mají počty vojáků. On hrozně toužil potom dobít pevnost Conc, která tam v tom území, které ovládal, prostě mu tam dělalo neplechu. A tam táhnul maršál de Turenne z Francie a on doufal, že on mu pomůže ten Conc dobít, tak tohle tam všechno píše, ale de Turenne, ten spěchal za Königsmarkem, aby se s ním spojil, takže mu nepomohl, takže Conc opět nedobil. Ale zase, to jako, bohužel není nic zásadního. Já totiž mám v plánu do budoucna se zabývat víc i tím obsahem těch šifrovaných dopisů, tak třeba budu mít štěstí. Samozřejmě takové případy jsou, ale to je všechno popsané v literatuře, to není z mé vlastní zkušenosti. Zajímavé jsou například ty šifrované dopisy Marie Stuartovny a tak, ale to se čtete v těch knihách, na které jsem tady poukazoval. Takže je mi líto, no. Možná právě proto jsem tady psal tady to varování. A třeba někdo, kdo má víc zkušeností i s obsahem těch zpráv, by byl optimističtější než já. Já myslím, že je to ta Kosnická, ale nevím to jistě. Nejsou tam ani v tom článku Bohumila, já jsem se tím osobně nezabýval, to jsem převzal z toho článku samotného, takže oni tam nejsou jako vyjmenované přímo. Ono je tam vždycky odkaz na nějakou tu edici a to se přiznám, že já jsem do té edice teda nešel. Takže bohužel. Ještě ten Voyagerově, jsem se zabývá obrovské množství strašných lidí. Myslím, že to je spíš obrácení, že se tím zabývají jako divní lidé, kteří by měli problém si přečíst normální renesanční text, kdyby na to přišlo. Já myslím, že obojí, je pravda. Jako já beru hodně s rezervou ty zprávy, jak někdo něco vyluštil. To se objevuje pravidelně každý rok. Já si myslím, že až to někdo vyluští, tak to bude schopný přepsat potom celé. Ale takový to je, vyluštil jsem tady tři řádky nebo půlku stránky a teď pracuju na zbytku a nic, prostě tak to prostě mě nezní důvěryhodně. Já si myslím, že prostě, když už někdo přijde na ten systém, kterým je to děláno, tak pak už opravdu to bude kdokoliv schopný číst. Ona je otázka, jestli teda opravdu to je šifra, jestli to není jenom nějaký, někdo chtěl něco třeba draze prodat, aby to vypadalo hodně tajemně. Takové úvahy také vznikají, já opravdu nevím. Prostě. Je fakt, že se tím zabývalo obrovské množství lidí, počítačovou analýzu dělali, přepsali to do nějakého jakéhosi počítačového jazyka. Nikdo s tím podle mne ještě zatím nehnul pořádně. Dokonce jsem slyšel od doktora Maška z Národního muzea, že slyšel, že to dokonce bylo jako marketingové, teda, že je teorie, ne, že on by říkal, že to ví, že to tak bylo, ale že je teorie, že by to taky mohl být jako marketingový tak, že někdo někomu, že to vyrobil a říkal, podívej, co dokážeme vyrobit, u nás si můžete zadat jako ledacos, jo, ale nevím, no. Vypadá to, na první pohled to vypadá jako opravdu šifrovaný rukopis. No. Tak, my si můžu k těm šifrovaným rukopisům, tak víme, že měli dva lidé mezi sebou teda šifrovanou korespondenci. To, co potom zůstane v tom archivu, je teda originál a většinou vypsaný, případně ten text. Ano. Nebo jsou třeba jako vyloženě
pak někdo přepsal na čisto. Také. Vždycky je to v archivu příjemce, takže samozřejmě my, když nemáme klíč a nedáří se nám to luštit, tak je cestou se obrátit nebo začít zjišťovat, jestli náhodou někde není písemná pozůstalost toho odesilatele, protože ten by mohl mít zase přijaté dopisy od té osoby, které je odesílal, a tam by ten klíč mohl být, nebo by to mohlo být dešifrované. To je určitě legitimní krok, ostatně tak se podařilo i nakonec hnout s tím Rabenhauptem, že jo? Nevyluštilo se to, ale našlo se to v archivu. Nicméně to, co říkáte vy, ano, většinou, dokonce bych řekl, že častější je ten případ z mý vlastní zkušenosti, že to psali na vedlejší papír, jo? Že si to začali přepisovat, nebo to teda začali vpisovat přímo na ten text. Nedělali to vždycky, ale nacházíme to, protože ono to samozřejmě, oni taky úplně to z hlavy nebyli schopni hned číst, takže pro ně to bylo jednodušší. Ono to mělo chránit především ten dopis na té cestě, kdyby ho někdo zachytil. A máme dokumentované případy, že ty dopisy zachycovány byly. Ostatně to je opět případ toho Rabenhaupta. A pak, když už to přišlo k ním, tak už jako dost často už mi přijde, že s tím takové tajnosti nedělali, mám to v bezpečí u sebe, takže si tam to začali přepisovat a díky tomu my právě jsme schopni získat ty klíče. Jo? Co se týče toho našeho archivu, kde jsem si dělal opravdu detailní průzkum, tak tam 80-90% šifer bylo možno, buď tam ten klíč byl, nebo to bylo přepsané, anebo jsem byl schopen to třeba jenom na základě několika pár vypsaných řádek rekonstruovat. No potom, když už člověk těch pár znaků má, tak to jde s každým znakem, je to jednodušší a jednodušší to rekonstruovat. Ten klíč. Já ne. Takhle, existuje Cryptool, tak s tím jsem párkrát pracoval, to právě umí udělat tu frekvenční analýzu. Tak to jsem párkrát používal, ale to jako pouhý uživatel, že jsem si to stáhnul. Třeba kolega Antal, a kolegové Antal a Zajac, o kterých už jsem mluvil, slovenští, tak ty umějí programovat a ty si přímo ty programy dělají, které jim to dokonce i ad hoc u různých šifer jsou si schopni udělat nějaký programek. Já jsem takový spíše nadšený amatérský kryptolog ze starých časů, který používá tušku papíra Excel. A jako vlastně, abych pravdu řekl, já jsem toho zase tak moc nevyluštil, jednak už toho strašně moc vyluštěnýho je. A když se mi podařilo něco vyluštit, tak to byla většinou ta jednoduchá substituce, což opravdu, pokud je člověk poučený, tak to není zase ta těžké. Ale že bych měl nějaký majstrštyk za sebou, kterým bych se chlubil, že jsem vyluštil něco, co nad čím si ostatní lámali hlavu, to říct nemohu. Jednou se mi něco takového povedlo, ale to bylo kvůli chybě šifranta. Já to v tom článku, tam mám názorný příklad toho a pak jsem stejně zjistil, že ten klíč už je známý, ale protože to jako tam hezky se na tom názorně ukázala ta chyba toho šifranta, tak jsem to v tom článku tedy ponechal. Což je možná ještě další důležitý aspekt, který jsem neřekl. Ono totiž nezáviselo jenom na tom, jak ten systém byl dobrý, bezpečný, abych to řekl lépe ještě, ale i na tom, jak se používal, jestli ho ti lidé uměli správně používat. Třeba ten příklad, o kterém jsem mluvil, tak oni, to byl sice velice dobrý klíč, ale on potom používal zkratky, za to udělal dvojtečku, takže bylo jasný, že je to zkratka, ještě tam normálně latinkou dopsal za to koncovku. Takže v tu chvíli je práce kryptoanalytika velmi, velmi zjednodušena. Jinak ještě možná bych mohl zdůraznit jednu věc, co jsem asi neřekl dostatečně. Já jsem říkal, že třeba v těch románských zemích Itálie, Francii, vznikaly mnohem složitější šifrové systémy, než které byly v praxi užívány. Jo, to, ta věda, jak to bývá i v mnoha oborech, byla často mnohem dál před tou praxí, ale ono to
mělo význam i v tom, že oni taky potřebovali, aby s tím byli schopní rychle, účinně, efektivně pracovat. A pokud oni měli pocit, že tenhle šifrový systém sice není ten nejmodernější a nejbezpečnější, ale dá se s ním pracovat rychle, efektivně a zároveň jim přijde dostatečně bezpečný, tak ho používali. Proto nejoblíbenější byly opravdu ty nomenklátory, ty naprosto vévodily v této době, zvláště v té 30. válce a následující době. A vidíte, že asi zase tak špatné nebyly, když lidé s výpočetní technikou mají problém to vyluštit. A naopak ale zase máme doklady, že mnozí ti kryptoanalytici tehdejší doby úspěšní byli, že lecos vyluštit i složitější šifry dokázali, ale ono samozřejmě, oni žili v té době, oni znali souvislosti. Oni věděli prostě, které osoby píšou třeba a o kom by mohli psát a takhle. A to je velmi, velmi složité pro nás, kteří žijeme o 300 let později. A zároveň teda ještě ty šifry sami konstruovali, takže jim rozuměli. Byli to i zkušení kryptologové zároveň. Státního aparátu vlastně systém nebo instrukce k tomu, jak nakládat s utajovanými informacemi, s důvěrnými informacemi a podobně. Existují nějaké takové instrukce pro raný novověk, třeba mi napadá papežské kanceláře, panovnický kancelář, jestli byla nějaká instrukce, toto je typ informace, které je dobré šifrovat, nebo je například podejde dopis, třeba nějakou instrukcí po přečtení zničte. Jo, napadá mě, jestli třeba existují všechny dopisy, které byly nějakým způsobem důvěrné nebo obsahovaly důležité informace, jestli se vlastně jako zachovávaly. Nejlepší, jak informace tady zničit. Ano, určitě existovaly takové instrukce a někdy to mohlo to mít i podobu nějakou, řekněme, nějaké opravdu instrukce, ale sám jsem se s tím setkal teda například v tom rodinném archivu Windischgrätzu, že císař psal právě Windischgrätzovi, tuším, že zasílá novou šifru, nebo respektive někdo z té císařské kanceláře, nevím, jestli to byl přímo císař osobně, i když některé dopisy psal opravdu císař osobně. A posílám novou a i tam byly nějaké informace, jak s tím jak pro jaký okruh lidí to používat a takhle. Určitě takové instrukce existovaly, ale já jsem s těmi centrálními prameny tolik nepřišel do styku, například s těmi vídeňskými archivy a takhle. Tak pak jaký otázka, jestli je nezničili. Ale to instrukce samotné asi ne. Písemně, ale nejsou schopni vlastně nějakým způsobem. Vzhledem k tehdejším poměrům, tam výška byla prakticky nerozlišitelná. Máte pocit, že se v té době, nebo by se používala a jestli vůbec, protože z hlediska šifrování, dešifrování to byla ta nejjednodušší záležitost. Tohle všecko, co jste nám předvedl, je vlastně dostatečně složitý a pro laika nekruhé. Mřížka, nesetkal jsem se prostě s použitím mřížky. Já bych to samozřejmě, nemám mřížku, nemusel bych to poznat, ale my bychom to poznali. Musel by tam být nějaký čtverec, nějakých písmen. Nikdy jsem se s tím nesetkal. Musí člověk taky mít, nesmí ztratit, že šifru si může třeba nomenklátor nebo nějaký klíč si může zapamatovat. V 19. století to se používalo. Já jsem se prostě, nikde jsem neviděl něco, co by nasvědčovalo tomu, že ta mřížka byla použita. No, a myslím si, že poznat by to bylo, protože bych tam musel mít nějaký čtverec písmen. Neříkám, že to nebylo. Ani nevím, nakolik byla teda bezpečná. To nejsem schopen posoudit, na to by musel být asi nějaký opravdu kryptoanalytik nebo matematik.